Fanfáry pro vítěze. Na prvním místě se umístilo družstvo Sokolů Roudnice A. Jo! Gratuluju, to by nebyla vidět. Tak, gratuluju. Gratuluju. Já si jedeme, tak dostaneš dvě, dáš mi to, jo? Tak. Chceš ještě třetí? Gratuluju. Tak, a kluci, a je váš. Jo! A pan starosta předává putovní pohár a tímto je Roudnice zvána i na příští ročník. Hezký. A dále tady máme ještě cenu pro nejlepšího hráče a pro nejlepšího brankáře turnaje. Takže nejlepším brankářem turnaje vyhlašujeme Lucii Landovou z Třebče. A nejlepším hráčem turnaje vyhlašujeme Nikolase Koutníka. Tak gratuluju. Díky. Tak diplom ještě. Takže tímto je 6. ročník skončen a příští rok se budeme těšit na dalším turnaji.